Lukáš Klein v rámci prvního kola turnaje Futures v Pěštěnech porazil svého krajena Mateje Marušťáka 2-1 na sety po sedách 1-6, 6-1, 4-6 a 6-4. Lukáši, první set byl výsledkově jednoznačný. No, mne sa podarilo výborné tlačiť už od prvej lopty. Mateo mi pomohol aj viacerými chybami, čiže tak sa to vyvinulo našťastie pre mňa jednoznačne ten prvý set. V tom druhém setě ovšem to vypadalo, že jste trošku polevil a Matěj získal sadu a vyrovnal. No, já jsem tam nevyužil šance, hlavně za stavu 2-0. Mal jsem asi 5 breakballů, co se trestá. Samozřejmě další game 2-1 na servise, 40-15, opět nevyužité, čiže dokázal to potrestat. Já jsem se troška zhoršil ten výkon, vyvedl jsem se z koncentrace, ale tak to dopadlo. Ve třetím setu jste prohrával 0-3, pak jste se ale zázračně vrátil. Třetí set už byl velký boj, nevyšel mi začátek. Naštěstí jsem se chytil zpět a všechno byly dole výměny, nic nebylo darované zadarmo a naštěstí jsem to urval. Pak přišel ten důležitý break v závěru té třetí sady. No, naštěstí za stavu 3-4 jsem otočil vlastně na vlastním servise 0-30. Ťažká chvíľa pre mňa a potom sa mi vlastne podarilo ho breaknúť. Hrál ste hodne útočne, je to vaša taktika? No, mám to radšej ako pinka dozadu. A co sa vám vyloženie nepovedlo v tomto utkání? No, často som sa až príliš nal do útoku, som bol netrpezlivý a Maťo sa dobre bráni a ešte keď som to netrafil presne, tak vedel ma dobre ukazovať a potom som prehrával tie body, no. Především v první sadě a v závěru třetího setu jste sem mohl výrazně opřít o svůj první servis. No, první set mi šel servis, by som padal výborné, veľa prvých servisov priamých. V třetím to už nebylo také, už som viacej to bylo na istotu a už to bylo viacej cez výmeny, ale našťastie, no, som to dohral už. Postupil jste v osmifinále, jak teď strávíte tu pauzu mezi dalším zápasem? Zkusím se naopřed regenerovat a zajtra jdem na to opět.